Téměř, nebo ne téměř, máme 70% plochy, zemědělské plochy, využité jako ornou půdu, to je poměrně vysoké procento zornění v porovnání třeba se světem. Ale když se podíváme na to, jak se ta plocha vyvíjela vlastně za těch 25 let, tak vidíme signifikantní pokles právě v orné půdě a nárůst trvalých travních porostů. Když si to posčítáte, zjistíte, že to nedává nulu. A ten úbytek vlastně té zemědělské plochy je právě na úkor zastavěného území, případně nějaký další aktivit, něco maličko na lesní pozemky. A o ornou půdu je potřeba pečovat, aby se zachovala introduční schopnost, musíte ji hnojit. Problém, na který jsme vlastně narazili, je signifikantní nárůst minerálních hnojiv, ale zase v porovnání se světem a s Evropou obecně jsme na tom lehce průměrně. Tenhle ten nárůst je hlavně z důvodu toho, že vlastně na začátku 90. let byl signifikantní pokles stavu hospodářských zvířat. To znamená, zmizela ta statková hnojiva, která se dřív používala jako vklady do půdy, za to teď platíme hutněním půd, nižším obsahem uhlíku a tak dále. A narůstá nám celková spotřeba přípravků na ochranu rostlin, takzvaných pesticidů, ale jsou to různé testy, fungicidy, rodenticidy a tak dále. Tam v tom celá škála chemického koktejlu, který se využívá. A zase ten nárůst je značný, nicméně zase v porovnání se světem na tom nejsme až zatím, díky bohu, tak dramaticky, jako některé státy z Evropské unie. A samozřejmě velmi diskutovaným tématem, kterému jsme se v knize také věnovali, je energetické využití plodin v případě výroby biopaliv. Takže jsme se podívali na to, jakým způsobem se teda zemědělská produkce využívá na produkci biopaliv. V České republice jsou to, řekněme, 4 plodiny: pšenice, kukuřice, řepa a řepka. A v celkovém úhrnu v roce 2017 necelých 5% celkové osevní plochy nebo celkové obhospodařované plochy bylo používáno na produkci energetických plodin. Necháváme na čtenářích, jestli je to moc nebo málo. Skloňovaná řepka necelých 30% vlastně té žluté úrody, co vidíte, necelých 30%, necelá třetina, 32,8% jde na výrobu měřa, zbytek je používán prostě jako olejnina.